Ahoj, tady je Radžníš. Zdravím všechny své odběratele a jsem tady a říkám si, co? Asi budu chtít sdělit, protože jsem nad tím tak nějak moc neuvažoval. Neuvažoval jsem nad tím z toho hlediska, že bych měl nějaký záměr, že bych chtěl něco povědět. A v každém případě mě teď pinklo natoč video. Sděl, co máš na srdci. A uvidíme. Uvidíme, kam nás to zavede. Co já? Vy uvidíte. Teď, jak to říkám, tak mi tady skočily karty. A jak oni se jmenují? Tajemství jazyka karet barev. Od Ini Segal. Tak tady jednu vytáhnu. Apricot, rejoice and love. Co znamená, že potřebujeme trošičku více radosti a potřebujeme trošičku smíchu. A co dál? Dál. Být spontánní. Mít radost z mandarinkový karty. Takže se nám to tady tak pěkně skládáme, ty barvičky, co? A ještě jednu dáme, ať tu oranžádu trošičku navoříme. A nenavoříme. Máme tady broskev. Vdechuj dech života. Já bych řekl, že to je docela zajímavý, ne? Nepřijde vám to zajímavé. Asi žijeme v takový jako těžký energii. Ta lahvička na obrázku, ta mi připomíná lahvičky éterických olejů, něčeho, co můžeme vdechovat, aby se nám vrátila radost do života. Takže vdechovat vůně. Vdechovat vůně. A když jsme u toho, tak mě to asociuje tuhle barvu. Vydal jsem novou knihu. Můj neviditelný manžel Radžníš Pranapaty, která je vlastně v tomto duchu, mi chodí říct. No, já jsem původně chtěl tuhle tu knížku tady zmínit a říkal jsem si, jak já to na to našroubu skrz barvu, očividně. No, takže poselství by tu bylo. Mě tam pořád tahne ta lahvička. Já nevím, jak to máte vy doma, já tadyhle mám na poličce prostě lahvičky. Jednu otevřu a dám jí natopení, ať se jako odpařuje vůně do vzduchu. A pak mám tady takový vodopád a do toho vodopádu jako kapu vůně. Jo, že vlastně každý ráno zapnu na chvilinku ten vodopádek, on mi to tady rozvíří ty vůně. Jako chodí mi tam intenzivní vůně. Mandarinky broskve. A co jsem to říkal ještě? Tangerine apricot peach. Co je to apricot? To by mě zajímalo. Jak se to řekne česky? Já vás tak chytrý nejsem, jak vypadám. Bože. Apricot. Meruňka, no jasně. Mě tam mate totiž ten květ vždycky na té kartě. No ne. Meruňka. Jak vím já, jak vypadá meruňkový květ? Tak asi tak. Mandarinka, meruňka, broskev. To by bylo docela dobrý nápoj. To by bylo docela... Doplnit vitamin C mi pod tím chodí. Co vás ještě napadá? Jako oblíknout se do oranžové barvy může být pro lec, kterého z vás jako... dobrým pošťouchnutím. Jako třeba v mém případě teď ne, jako když truchlim, jo, ale i když kdo ví. No. Byla by to taková oslava smrti v mém případě. No jo. Ještě tady mi chodí ty čísla 17, 20 a 19. A to jsou čísla, která nás čekají, takže 17. prosince, 19. prosince a 20. prosince se zřejmě něco odblokuje, co se týká té radosti.
A znovu mi tady chodí ta knížka, že leckomu z vás může něco odblokovat. Když jdu v té logice těch karet. Jasně. Když jdu v logice té karet, tak ano. Protože zajímavý na té knížce není ani to, co je v ní, jako to, jak jsem jí popsal, když jsem sepisoval o ní článek na svůj web. Kde jsem psal, že je to jako... Jak jsem já to tam psal? Já se vám podívám, abych vám nekecal. Radžníš to taky umí někdy. Jak já jsem to tu popsal? Dejte mi chvilinku. Je to jako vůně lučního kvítí, je to jako dusot koňských kopyt v jarním vánku, popoháním koně svých vzpomínek bičíkem hie, barvy života rozlily se v úkol. Takhle já tu knihu popisu, což mi přijde vlastně jako přesné vzhledem k těmto barvám. Mimochodem, do 15. prosince lze objednat u mě na webu. S autogramem. Pak už jenom na Amazonu. To je kombinace. Ještě čekám, co mi k tomu přijde. No není to překvapení. Ani jsem netušil, že v tom balíčku je tolik oranžových karet. Schválně mi teď chodí se podívat, jestli tam ještě nějaká jako zbyla oranžová. Že těch karet tady je. Ještě tady je korálová. Oranžová, dvě oranžový. No a to je všechno. Pak už z tohohle balíčku nám vypadly vlastně tři oranžový. To není náhoda. Možná někdo uvažoval o tom, že vymaluje něco na oranžovou. Což mi teď chodí, že plánuju namalovat obraz. Možná, že oranžová bude taky dobrý základ pro ten obraz. To víte, že si můžete o mě objednat obraz na webu. Jo. No kdo ví, třeba se tady něco s tím otevře. Radost. Ještě koukám na tu meruňku. A ten květ, on se jako otevírá. Já se zaměřuju pořád do toho středu, který je tak jako trošku mírně zelený. Žlutozelený. Něco mi tam chodí jako se šťávou života. Jako dovolit si trochu hedonismu. Dovolit si užívat si ten život, ne aby byl suchopádný, čistý, však může být šťavnatý, však nemusí být suchý, doslova i přeneseně. Ta svíčka tam, to je jasný. Spoustu z vás bude mít doma určitě nějakou svíčku, ale jak často zapálíme vonou svíčku? Možná máme tu domácnost přece jenom teď hodně jako nasytit vůněmi, proto aby se zlepšila nálada nejenom nás, ale i těch, s kterými bydlíme. Broskev mě pak vede ještě k první lásce. Nebo k lásce stejnopohlavní. A teď to nemusí být nutně sexuální, ještě mi tam chodí, může to být, vždyť můžu strávit Vánoce
se svou nejlepší kamarádkou. Vždyť můžu strávit Vánoce se svým nejlepším kamarádem. Vždyť můžou Vánoce spolu strávit kamarádi. Ne vždycky to musí být rodina. Jo, může to být rodina, když ji máme, proč ne? Ale pokud nemáme, můžeme strávit čas se svým nejbližším kamarádem, který by byl třeba v tu dobu jinak sám. Možná, že se tam něco takového rodí, což je to, co mě ta Meruňka jako ukazuje. A Meruňka a Broskev, to je si něčím blízký. To je to, co tam cítím jako dvě ženy, nebo dva muže, nebo to spojení. A pak tady to mi, ty mandarinky mi připomínají tu rodinu, takovou tu sešlost všech se všema všude. A možná, že to tam bude, možná, že navštívíte rodinu a pak strávíte svůj čas se svým kamarádem. Tady v tom úplně vidím to vánoční objímání. Cítím tu lahvičku znovu, mít lahvičku v kabelce, v tašce, po ruce a přičichnout si vždycky, když cítím, že na mě jde nějaký smutek, když na mě jde nějaká tíseň. Přivoním si. Pěkně si přivoním z té lahvičky, aby mě protchla ta vůně. Jako kdyby jsme měli tu aromaterapii nějak jako ve smyslu spojenou s tou aromalampou, do které musím nakapat. Teď já si můžu otevřít víčko, jenom si takhle pod nosem. Jo, já třeba nosívám magický olej na krku, taky si s nima takhle doplňuji energii. Protože to může snížit můj tlak po drogách, po kávě, po cigaretách, po lécích. Může to snížit ten tlak, jako vynahradit si to pak něčím jiným. Tu pohodu potom budu chtít nastolit třeba práškem na depresi. Tak proč ne vůní? Oranžová, radost a všechny tyto vůně. Přemýšlím ještě co. Buď spontánní, bav se, směj se, raduj se a vdechuj dech života. To jsou poselství těchto tří karet. A můj neviditelný manžel. Teď mě chodí. Já si tady děláme věštbu z knihy. Co tam je pro vás za vzkaz v té knize? Tak, nalistoval jsem. O tři roky později, v roce 96, mě na olympské riviéře osvítil samotný Zeus, protože jsem se tři týdny nehnul ze svého balkonu, kde jsem vykládal karty snad celému turnusu dětí. Nikdo mi neřekl jinak než Zeusy. Já vím, děti skloňovat Zeuse nechtěli a tak to nedělali. A s jím oslovení Die přišlo jako vzpomínka na diasušenky jejich babiček. A mě tam chodí, že vůně jsou vlastně takovými přinašeči do minulosti. Třeba v mém případě broskev a meruňka mě přinesou do zahrady mé tety v Turnově na Výšince. Mandarinka
Ta mě nepřenese do konkrétního místa, ale k tomu, jak jsem vždycky radši šáhnul po mandarince než pomeranči. Protože se líp loupaly, byly sladší. Ale neměl jsem rád takový to olupování těch papírových slupiček. A mám ji spojenou víc s babičkou. S babičkou z Volavce. Takže vůně jsou jako vzpomínky. A vzpomínky nás můžou zavést na nepravděpodobná místa naší minulosti. Tak jako já napsal tuto vzpomínkovou férii, která mě zavedla do míst, kam jsem ani netušil, že mě zavede. A je to hodně intimní, tak vás v průběhu prosince můžou tyto vůně také někam zavést ve vzpomínkách. A úplně tam cítím, jak někdo jde někam. Vstoupí do místnosti, kde ho ovane známá vůně, a on se ve vzpomínkách vrátí třeba právě do svého dětství, do nějakého specifického místa. A nemusí to být zrovna mandarinka, broskev a meruňka, ale může to být třeba jasmínová vůně. Nebo šeříková vůně. Nebo vůně růží. Kam vás zavedou tyto vůně? Přemýšlím, když se vrátím k té knize, jaká vůně je pro ní ta pravá. No, asi si to budu muset přečíst sám znovu. Můj neviditelný manžel Rajneesh Pranapati. Tři karty pro radost. No a já vám přeju krásný advent. Krásné Vánoce a kdybychom se neviděli, tak všechno nejlepší do nového roku. Pa, pa.